Ahoj všichni, tady Kovy. V minulém videu jsme si povídali s Michalem Nesvadbou. To je symbolický, nádherný, úžasný a moc děkuji. Ale v tom předminulém probrali stárnoucí populaci, náš důchodový systém, jak funguje, co čeká na důchod nejspíš aktuálně pracující, první pilíř, Krampolův paradox, nebo fakt, že na naše důchody samozřejmě bude. Jen není jasné, ani nám nikdo neslíbí, kolik přesně. To, jako co teda, co budeme dělat? Samotný starobní důchod ani dneska často nezajistí takovej životní standard, který bychom si přáli, ale to ví i stát. Proto je součástí systému takzvaný třetí pilíř. Penzí, spoření, připojištění. Pojďme se na něj dneska podívat. Základní myšlenka. Měsíčně si odkládáte nějakou částku, stát vám k ní přidá příspěvek a o další si můžete požádat u svého zaměstnavatele. A ty fondy, do kterých si peníze ukládáte, vám je v ideálním případě zhodnocujou. Na spořený peníze můžete v 60 vybrat a zvyšovat si jimi váš starobní důchod. Říká se mu penzíko. Doplňkové penzijní spoření. Nejhorší název všech dob, protože to vlastně ani spoření není, je to investování. Fondy vaše peníze zhodnocují investováním. Do dluhopisů, akcí, indexů, tyhle pojmy jsme podrobně probrali ve videu investice. Kde se spoří? U 9 penzijních společností, teď jsem byl jak Marcela Augustová s grafama, každá z nich má licenci od České národní banky. Většinou jsou to dceřiné společnosti velkých bank. A spoříte si do účastnických penzijních fondů. Ty jsou buď povinné konzervativní, povinné, protože musí každá společnost ze zákona nabízet, pak dluhopisové, vyvážené, dynamické, známé také jako akciové. A přesně v tomhle pořadí fondy sedí na škále velikosti rizika a šance na výnos. Od nejnižší po nejvyšší. Z těchto 4 ingrediencí se potom sestaví portfolio. Do portfolia si každý měsíc ukládáte určitou částku, úložku, ke které dostanete státní příspěvek. Jak vidíte v tabulce, vlevo je vámi uložená částka, v prostředním sloupci nově navržená výše příspěvku státu a pro srovnání v pravém sloupci původní výše příspěvku státu. Dohromady, tedy do fondů, odložíte vaše peníze plus tenhle příspěvek státu. Ať to klidně odloží. Pokud jste v zaměstnání, o příspěvek můžete požádat i svého zaměstnavatele, průměrně se pohybuje kolem 1000 měsíčně. A kombo těchto 2 příspěvků už z penzíka dělá docela zajímavý nástroj. Funguje to? Aby třetí pilíř fungoval správně, je potřeba, aby za prvý fondy dostatečně zhodnocovaly uložený peníze. K tomu se dostaneme za chvilku. Za druhý, aby lidi ukládali dostatečně vysokou měsíční úložku. No a pak za třetí, aby do něj vstupovali mladí. A potom v tom dlouhém čase třeba díky složenému úročení zvýšili svoje výnosy. Víš, co je smutný? Nevím. Já ti řeknu, co je smutný. Že ve třetím pilíři je sice 4,3 milionu lidí, což je opravdu hodně, ale mladých jenom málo. Odborníci radili je motivovat třeba vyšším státním příspěvkem pro mladý. Nic takového momentálně na stole není. A ve 20 máte logicky úplně jiný priority, než myslet na důchod. Ale je tu problém. Důchodový systém v podstatě počítá s tím, že si už od mládí na důchod spoříte. Aniž by ale vlastně řešil, jestli se to opravdu děje, nebo jestli jsou tyhle ty 3 podmínky splněné. Takže to funguje nebo nefunguje jako jakási pojistka na stáří? A teďka jako pointa je, že ani v jednom tom doporučení motivace těch mladých, nějaké relevantní částky, výběr v dlouhém období, poplatky bank, tak ten český třetí pilíř nefunguje. Jo. Prostě tam je minimum malých lidí do 39 let. Možná si říkáte, co se s tím dá dělat. Naštěstí celkem dost. Pojďme se nejdřív podívat na často kritizované poplatky. Z výročních zpráv penzijních společností vyplývá, že za minulý rok od klientů vybrali poplatky ve výši 5,4 miliardy korun. Po odečtení nákladů byly jejich čistý zisky po zdanění za minulý rok 2,1 miliardy korun. Účtují se 2 druhy poplatků, oba jsou zastropovaný zákonem. A nejspíš vás nepřekvapí, že kromě 2 fondů je mají všechny na maximech.
Penzijní společnosti si tady prakticky nekonkurují. První poplatek je z výnosu. 15% u dynamických, 10% u konzervativních fondů každý rok. V podstatě daň za to, že se vaše peníze zhodnocují. Druhý poplatek je z objemu. 1% u dynamických, 0,4% u konzervativních fondů každý rok. Národní rozpočtová rada v odborném materiálu uvádí, že vzhledem k málo aktivní investiční strategii českých penzijních fondů se tak poplatky placené penzijním společnostem jeví jako nadměrné. Opravdu mě to překvapuje. Mně ne. Asociace penzijních společností tenhle materiál kritizuje, prej srovnává nesrovnatelný, ale právě poplatky a nízká konkurence jsou dva faktory, na kterých nakonec ztratí klient. I když by to tady bylo vítaný některými odborníky, nepochybně i lidmi, aktuálně se žádné úpravy poplatků nechystají. Co to je penzijní připojištění? Starší pojem, který občas zaslechnete. Takhle se spoření na důchod jmenovalo od roku 1994. Nasbíralo 5 milionů střadatelů a ti byli v roce 2013 po zavedení novýho penzíka převedeni do takzvaných transformovaných fondů. Do těch už dneska nejde vstoupit. Nejde to! Už nemůžu! Od těch účastnických fondů, ty už jsme si rozebrali, se transformované fondy liší každoroční garancí neklesajících úspor. To znamená, že výnosy nesmí být na konci roku záporný. To nutně znamená extrémně konzervativní přístup. Malý riziko, ale mizivý zhodnocení. A to je problém. Zvlášť když na scénu přichází inflace! To byla připomínka České národní bance, že máme inflaci pořád docela vysokou. Inflace. Při investování i spoření ji musíte brát v potaz. Protože čím vyšší je, tím vyšší musí být vaše výnosy, abyste reálně tohodle žrouta peněz porážili. Takže jak si proti ní fondy dlouhodobě vedou? Inflace versus konzervativní a transformované fondy. Jedním slovem... katastrofa. A to trojitá. Poplatky, inflace, nízký výnosy, tohleto kombo na konzervativních a transformovaných fondech odpařuje hodnotu peněz asi stejnou rychlostí, jakou mluví tenhle týpek. Rychle. Jejich výkonnost je prostě v porovnání k inflaci, tady v tom grafu ta šedá čára, index spotřebitelských cen, špatná. A co je ještě horší? Podle statistik Asociace penzijních společností je v transformovaných a konzervativních fondech přes 80% všech prostředků. Takže pokud třetí pilíř nezhodnocuje dostatečně, může za to i tohle. Přílišná konzervativnost. Člověk má při pohledu na tohle pocit, že jsme snad největší konzervy na světě. Konzervativní přístup se běžně doporučuje, ale třeba na poslední roky spoření, před důchodem, kdy si chcete pojistit, že o zhodnocený úspory za ty dlouhý léta nepřijdete nějakým náhlým zakolísáním trhu. Ale i když mu v dalších letech experti věští lepší čísla, volit konzervativní fondy u takhle dlouhodobého produktu, třeba v 35, 30 nebo nedej bože ve 20, prostě nefunguje. Funguje. Fakt ne. Inflace versus dynamické a vyvážené fondy. Tady je to lepší. Dynamické a některé vyvážené fondy s ní zápasily úspěšně. Až do extrémního minulého roku. Nad inflací udržely výnosy... asi dva. Dynamický fondy ČSOB a Český spořitelny. Nutno dodat, že se ale asi nejde úplně divit. Inflace za poslední roky pádí jako Jiří Paroubek ze studia. Budou následovat. Dámy a pánové, Jiří Paroubek, bývalý premiér, bývalý předseda ČSSD, odešel ze studia. Návrhy změn. Na stole jich je aktuálně několik, například zavedení investičního penzijního účtu, nového ještě dynamičtějšího alternativního fondu, ale taky třeba zrušení státních příspěvků pro všechny seniory, kteří ve třetím pilíři dále spoří. Podrobně je probereme pod čarou na Hero Hero, kde najdete i další kontext k tomuhle tématu. Transparentnost a kvalita fondů. To, že mi příprava tohoto videa trvala tak dlouho, má svůj důvod. Zajímají vás výnosy penzijních společností? Šťastnou cestu do říše výročních zpráv. Zajímá vás,
do čeho konkrétně fondy investujou, vydejte se na vzrušující cestu na stranu 292 jejich 409 stránkové brožury. Teda čest výjimkám. Některé společnosti už to mají dokonce i na webu. To je úžasné. Prostě chybí fakt srozumitelný, upřímný srovnání fondů různých společností. Musíte spolíhat na kalkulačky, ty mají ale většinou tendenci přehánět procenta ročních výnosů. Protože můžou, jsou přeci jenom orientační. No, přehlednou a srozumitelnou analýzu neprovádí stát a nedávají k dispozici na nějakým dostupném portálu, ale třeba Lukáš Nádvorník na svém nezávislém webu. Thank you for your service. Thank you. Yep. Great foundation. Kvalita fondu se dá hodnotit podle dvou faktorů. Výnosnost a volatilita. To, kolik vám fond vydělá a to, jak je odolný proti náhlým výkyvům trhu. Tady je pohled Lukáše na posledních 7 let u dynamických fondů. Světle modrá je kolísavost, ta by měla být ideálně co nejnižší, tmavě modrá výnosnost, ta by měla být co nejvyšší nebo aspoň vyšší než ta šedá horizontální čára, která zobrazuje inflaci. A jak vidíte, některé fondy hodně kolísají a málo vynáší, jiné naopak. A možná si říkáte, rozdíl pár procent v ročním výnosu, to je přece malinko, ale není. Mohl byste to blíže vysvětlit? To dělá právě Lukáš Nádvorník, pro lepší pochopení vypočítává, že kdyby opravdu jen čistě teoreticky tenhle ten výkon zůstal stejnej, bude mít střadatel úspořky za 30 let 2,5krát vyšší úspory, než třeba u Komerčky nebo Allianz. Cože? A musím dodat disclaimer, jasně, výkony jednotlivých fondů určitě budou v dalších letech kolísat, situace se bude měnit, tahle data neukazuju, protože dělám spořce ambasadora, nebo bych chtěl jiný penzijní společnosti trashovat. Tohle jsou prostě výkony dynamických fondů za posledních 7 roků. Ale hlavně ukázka, kolik i těch pár procent ročního výnosu navíc za těch 30 let udělá. Hodně. Jakou společnost vybrat? Tenhle výběr možná ovlivní vaše banka nebo slib nějakýho bonusu. Třeba tisícovka na start. Marketingově často hlavní benefit. Za to bych vás na frontě nechal na místě zastřelit! Největší úlet. U produktu na minimálně 10, ale optimálně třeba 30 i 40 let, tisícovka, to je jako dostat k napouštění bazénu nemocniční hadičkou, panáka vody jako bonus. No, fakt je tohle motivace, která na lidi funguje? No jistě! No, přitom právě ta kvalita fondů, kolísavost, hodnocení, poplatky, to by měl být ten hlavní faktor rozhodování. Ale jsou to data, které se těžko hledají. Každopádně, jestli je penzijko produkt pro širokou veřejnost a mladí lidi, tak je fakt smutný, po kolika těchto informacích se musíte úplně detektivně pídit. Výběr peněz a zdanění. Vybrat si naspořený peníze můžete při dosažení 60 let a spoření alespoň 10 let. U nových smluv, u těch starých je to 5 let. Stát se snaží tlačit na to, abyste peníze vybírali postupně, jako rentu, a motivuje tresty. Ale říkám, škoda rány, která padne vedle. Pokud se svoje prostředky rozhodnete třeba v těch 60 vybrat najednou, stát vám za trest zpětně zdaní všechny příspěvky od zaměstnavatele, 15%, a stejnými 15% i veškeré výnosy zpětně. Ano, to jsou ty výnosy, ze kterých jste po celou dobu platili poplatek 15% penzijním společnostem. Sebe, co můžeš? Aby vám bylo vyplaceno všechno, bez dodatečného zdanění, musíte prostředky vybírat postupně každý měsíc po dobu 10 let. A peníze můžete vybrat i předčasně, třeba ve 40. V tu chvíli dostáváte pouze odbytné. To znamená, že vracíte všechny státní příspěvky i daňové úlevy. Závěrem. Třetí pilíř má problémy. Mnoho konzervativních střadatelů, kritizované poplatky, málo mladých lidí a nízký měsíční úložky, který v průměru střadatelům potom tolik nenašetřej. Má ale i obrovský potenciál. Jsou v něm miliony lidí, dají se získat i dva různý příspěvky, můžete zvolit odvážnější strategii. Cílem tohohle videa nebylo dát jasnou odpověď penzíko ano nebo ne. Spíš popsat, jak to celý funguje, ukázat ty pro a proti, rozhodnutí nechat ideálně na vás. Protože upřímně, pro každýho je to rozhodnutí jiný. Jak jsem říkal v minulém videu, třetina domácností na konci měsíce nenašetří nic.
takže ti musí spolíhat na sociální systém. Ti, kteří jsou třeba finančně zdatnější, si možná dokážou poradit sami, možná investují po vlastní ose, možná jednou za dlouho koupí nějakou nemovitost, kterou se zajistí, někdo volí třeba spořící účet. Takže tohleto zajištění po vlastní ose nemusí být třeba nutně jenom třetí pilíř. Je to prostě nástroj, který nám stát dává v té podobě, ve které jsme ho dneska viděli. Říká, můžete ho využít, nemusíte ho využít, není povinný. Takže budu rád za vaše názory, když do komentářů napíšete, jak tenhle ten celý nástroj vnímáte, jestli je pro vás vhodný nebo ne. Já osobně penzíku mám od 20, protože mi ho založila moje bankovní poradkyně. Házem si tam, myslím si, teďka asi 500 korun měsíčně s tím, že časem tenhle ten příspěvek budu zvyšovat, ale pro mě osobně je to spíš součást nějakého mýho dalšího investování. Takže jak říkám, každý to bude mít jinak. Děkuju, že jste na dnešní video koukli, budu rád, když přidáte odběr, aby vám neuniklo další, a tohle je konec naší výpravy do světa důchodů. Stálo mě to měsíc života, já už radši odcházím, díky, že jste koukali, mějte se krásně. Ahoj.